Vítejte u dalšího dílu podcastu, který vzniká ve spolupráci veterinární laboratoře LabVet a kynologického magazínu Ekanis. A za redakci Ekanis vás zdraví Michaela Weidnerová. Dobrý den všem. A mým dnešním velmi milým hostem je paní Vladimíra Tichá. Dobrý den. Dobrý den. A protože se nám nezadržitelně blíží konec roku a s ním související bujaré silvestrovské oslavy, které jsou takzvanou noční můrou pro mnoho pejskařů, tak se v dnešním povídání pokusíme rozebrat, na co dávat pozor, jaký podmínky v podstatě zajistit tomu pejskovi, aby to tak nějak, řekněme, přežil. A já bych se asi na úvod zeptala, vlastně kde je takové nejideálnější místo, nebo kde vůbec nejlépe strávit toho Silvestra se psem? No, já si myslím, že vůbec nejideálnější by bylo u krbu v chalupě, která je aspoň 40 kilometrů vzdálená od ostatních lidských obydlí, což asi je ideál, ale pro většinu z nás těžko splnitelný. Takže měli bychom hledat v rámci možností místo klidné a v rámci možností místo, na které je pes zvyklý. A když teda se nám tohle ten ideální stav nebo ta ideální situace nastavit nepodaří, nebo to prostě z nějakých důvodů jako není možný, tak jak vlastně nastavit takové to ideální to domácí prostředí? Nebo i když třeba budeme na nějaký chaloupě, která není 40 kilometrů od civilizace, ale budu teda jenom třeba na nějaký chaloupce, kde teda přeci jenom se venku jako něco děje, tak na co pamatovat? Tak myslím si, že bychom měli věnovat pozornost tomu, kdy našeho psa venčíme. To znamená vyvenčit ho s dostatečným předstihem před půlnočním veselím, protože dívat se na televizi a pak si říct, Ježiši Kriste, bobinka by se potřebovala vyčůrat a za 10 minut 12 dní vylízt ven, pokud možno bez vodítka a čekat nebo narazit na to, že tam všichni sousedí bouchají rachejtlema, tak to je tak pak hledat bobinku někde po útulcích. Takže udělat si nějaký časový režim a přemýšlet nad tím, kdy toho psa vyvenčíme. Jinak bychom měli asi dodržovat to, co běžně se psem děláme, to znamená termíny pro krmení a tvářit se, jako že se nic neděje. Čím víc se my budeme stresovat, tím víc to budeme přenášet na našeho psa. A myslíte, že třeba, nevím, pomůže něco takového, jako já nevím, zabedním okna, stáhnu rolety, pustím nějakou třeba televizi na hlas, aby to tak jako trošku přehrušilo to, co se venku jako děje. Jestli mám psa, který se opravdu hodně líbí, tak nějaké ty závěsy, které teda tlumí ten randál zvenku a, a třeba opravdu i ta puštěná televize, nebo to asi není od věci. No, tak to je takovej vlastně ten případ, když teda třeba ten pes s náma bydlí doma, ale samozřejmě spousta psů je celoročně ustájených venku a ty majitelé z nějakých důvodů prostě jako toho psa domů prostě nechtějí nebo ho tam nevemou, nebo říkám, já tomu sice nerozumím, ale jako je to tak, tak jak potom zajistit třeba toho psa, který je někde jako v kotci, nebo jestli, nebo volně na zahradě ještě, no, jako možná ještě hůř. Tam si myslím, že je to daleko jako složitější, protože co můžete udělat se zahradou, co můžete udělat s kotcem, ale řekla bych, že ti psi, kteří jsou ubytovaní takto venku, většinou nemají ty problémy, co mají ty fifinky, které máme doma. Pokud už teda, hlavně bych měla vědět, co ten můj pes snáší nebo nesnáší a jak tady na takový randál jako reaguje. Ale pokud bych viděla, že má opravdu problém a to velký problém, tak bych určitě ho vzala dovnitř někam, aspoň do předsíně, nebo někam, kde mi až tak moc třeba vadit nebude, že tam ten pes je, ale nepřijde mi to, jako jiné řešení mi prostě nepřijde. Nevím, co by se dalo udělat s venkovním kocem. Přeci toho psa nevezmu a nezavřu ho do boudy a neobložím tu boudu matracemi. To jako opravdu nejde. Ještě bylo možná horší, než ho vlastně než nechat jakoby v tom koci. Takže možná bychom mohli apelovat třeba na ty majitele, aby se nad tím zamysleli, že prostě tohle je výjimečná situace a výjimečná jakoby příležitost. A on to není vlastně asi jenom Silvestr, jo? Ono to už začíná už na Mikuláše a o Vánocích a ono možná jako třeba lidé by měli přemýšlet i 1. ledna potom, kdy ještě lidi tak jako dobouchávají to, co jim zbylo z dne předchozího a tak, nebo další víkend potom. No, já si myslím, že trochu bychom nad
tímto problémem měli přemýšlet už v době, kdy si přineseme štěně a kdy to štěně socializujeme a možná bychom ho měli občas vzít někam, kde je trošinku větší hluk. Nechci říct, že bychom měli vzít 6-týdenního pudlíčka a na Silvestra o půlnoci ho naschvál vzít před barák, aby se socializoval. Mm-hmm. Ta socializace je vždycky v tom pomalém jaksi nastupování. Těch impulzů, které by tomu psovi mohly vadit. Tady mají výhodu ti, kdo bydlí třeba blízko střelnice, že prostě můžou to štěně navykat a začnou kilometr od střelnice a když už ten pes na nic nereaguje nebo vidím, že je v tom v pohodě, tak chodím okolo plotu střelnice. A možná ten, kdo by nad tím chtěl přemýšlet, tak si tu střelnici někde najde a stejně chodíme se psi na procházky nebo celá řada s nimi jezdí autem. A mě zrovna včera volal nějaký pán, že mi přinese průkaz původu psa k uchovnění, že bydlí na Žižkově a jezdí se psem do Hvězdy, takže se cestou zastaví u nás na Praze 6, takže stejně lezdy s těmi psy někam jezdíme, tak tady tahle ta možnost u těch střelnic je rozumná. Ale je to o tom, že prostě můžu... Mají tu míru, že si to můžu odstupňovat. Zase vzít toho psa někam, kde to prostě bouchá pořád a ten pes na to není zvyklý, není úplně nejlepší. Já třeba vidím i takový jako docela nebezpečí, co se týče třeba tak člověk si přinese štěně, že jo, chovatel mu řekne socializuj a prostě do všech možných prostředí přivádět, že jo, čím dřív, tím líp. Takže ty majitelé si řeknou, tak ho budeme osocializovat na vánoční trhy třeba, jo. Já se to trochu jako bojím, protože oni ty lidi jako blbnou s těma petardama a nevíte, kdy vám to přistane pod nohama. No, možná. Já si myslím, že vůbec trhy jako takové pro psa nejsou ideálním prostředím. Jednak je tam spousta lidí, může mu někdo šlápnout na tlapku, pes se ožene, my můžeme mít problém, jednak nevíme, co tam bude za randál a kdy to bouchne a jestli to bouchne za mnou, nebo jestli to bouchne přede mnou a jak silná ta rána bude. Takže vánoční trhy obecně a trhy vůbec, nemyslím si, že je to prostě ideální prostředí. Já se vám přiznám, že já nemám ani ráda socializování štěňat třeba na výstavách, protože si myslím, že je tam prostě spousta impulzů, které to malé štěně mohou vyvést z míry, že je tam nebezpečí infekcí a tak. Já vím, že lidi to jako dělají s oblibou, ale nevidím to moc ráda. A pokud se třeba týká vystavování v třídách štěňat, tak si zase myslím, ano, ale přijedu na čas, abych rovnou do té třídy nastoupila a pak se seberu a odjedu. A nějaké ty závěrečné soutěže štěňata, to abych asi svojemu štěněti odpustila. Ono asi taky záleží, jak je starý, že jestli je to štěňátko, kterým jsou 3 měsíce nebo 4 a sotva do té třídy spadá, nebo jestli už je to nastupující předpubescent, třeba v těch 8-9, tak zase tam asi možná to je maličko jako jiný. Je to otázka pohledu, je to jako můj osobní názor, ale přitom si myslím, že socializace je strašně důležitá, ale že je potřebí odstupňovat. No a socializovat štěně o půlnoci na Silvestra není ten nejlepší nápad. No to určitě ne, ono možná ani psané, které jakoby relativně člověk, třeba můj pes, který ho mám doma, tak jako my to máme štěstí, jako pes to neřeší, dokonce se mi stalo, že i vlastně jsme přecházeli přes zahradu, zrovna jsme někam na toho Silvestra odjížděli, bylo to v 6 večer a jeli jsme na návštěvu, pes jel s náma a zrovna vlastně, když jsme přecházeli přes tu zahradu, tak soused si vzpomněl, že tam odpálí nějakou petardu, jako jo. Fena mi to tehdy neřešila, já jsem ráda za to, ale jako samozřejmě asi není vhodný i psa, který to neřeší vlastně, tak řekneme, je v pohodě, no tak ho vezmeme sebou, jakoby i na ten ohňostroj, no, tak ono. No to bohužel celá řada lidí si myslí, že ten ohňostroj je to, co se mi strašně líbí, že jo, v Praze páne obouchají rachytli, tak já se tam půjdu podívat a toho psa vezmeme sebou, on se projde. No, to, pro toho psa to může být dost jako nepříjemná situace. A já jsem třeba sama zažila, oni si lidé myslí, že když se jednou ten pes té střelby nebojí, takže to zůstane celý život. A jako dítě jsem měla fox teriéra, Argo se jmenoval a střelby se určitě nebál a pak jsem s ním šla, to už bylo asi 2,5 roku nebo 3 roky, jsem s ním šla na procházku a potkali jsme skupinu nějakých kluků, puberťáků, kteří měli poplašňák
A než dělal, že mě bylo asi 13 let, tak jsem vůbec nevěděla, co se může stát a oni tím poplašňákem vystřelili tomu psovi přímo za uchem. Od té doby pes, který se předtím nebál, udělal všechny zkoušky, že jo, všechno bez problému, tak měl panickou hrůzu a tomu my jsme se snažili ho navyknout, a protože táta byl myslivec nebo lesák a měli jsme doma v Lintu taky, měli jsme hlavně vzduchovku, tak jsme prostě stříleli, mysleli jsme si, že ho na to zase nevykneme, jo, takže jsme prostě z dálky přibližovali jsme, došli jsme k tomu, že stačilo vyndat vzduchovku z pouzdra, pes ji uviděl a už zdrhal, protože se strašně bál, takže on si nezvykl na tu střelbu, ale spojil si ji prostě s tvarem té zbraně. Takže to jsou jako složitosti a člověk by měl dřív, než ten Silvestr přijde, nějakým způsobem vědět, jak se ten můj pes chová. To nemusí být jenom o těch rachejtlích, že jo, to může být o jakékoliv jiné ráně a připravit se prostě na to, buď tím, jak jste říkala, že trošku připravím místnost, anebo také tím, že si dajdu ke svému veterináři a požádám ho, jestli by tomu psovi na ty kritické dny okolo Silvestra něco nepředepsal. To se určitě ještě k tomu dostaneme, no mě ještě napadá, že ono možná třeba spousta lidí si právě neuvědomuje, že jedna, dvě rány, když si ten pes zaslechne z dálky nebo když někde prochází, že mu nevádí, ale pak když přijde k ohňostroji a vypadá to tam jako o druhé světové válce, že to je trošičku, že přeci jenom oni ten sluch mají jakoby jinak nastavený, než vlastně my lidé a že vlastně potom ten problém, který nebyl, může vzniknout a je třeba už na furt, jak jste říkala. A ono člověku může napovědět lecos, třeba je celá řada psů, kteří se bojí bouřky, tak jestli mám psa, který se bojí bouřky, tak mohu očekávat, není to 100%, ale mohu očekávat, že prostě silvestrovský randál mu bude dělat taky problémy. A myslíte i, jak jsme se třeba bavili o té socializaci, že dneska třeba existuje, nebo spousta i třeba chovatelů to dělá, ještě když mají třeba malá štěňátka doma, takže si koupí CDčko, že jo, kam si nahrajou různý zvuky a střelby a teď to prostě pouštějí těm mrňavým štěňatům od té doby, co se jim rozlepějí uši. Myslíte si, že to má nějaký jakoby valný smysl? U takhle malinkýho štěňátka bych to asi nedělala. Ale potom u toho štěněte v tom období té rané socializace, já nevím, někdy ta se popisuje od 5 do 12 týdnů, tak někdy okolo toho 10. 11. týdne. Asi bych řekla, že to nemusí být špatné, ale zase to musí být odstupňované. To znamená, začala bych, měla bych psa v kuchyni a potichu bych to pustila třeba v pokoji. Určitě bych neudělala to, že bych bafla štěně, postavila ho vedle gramofonu nebo přehrávače nějakého, pustila to na plné pecky, tak ne. Tak prostě postupně, všecko musí být postupně. A když jsme teda hovořili před chvilkou ještě o tom vlastně bezpečném venčení, tak tam samozřejmě, když teda vezmu to, že teda pes by asi měl být teda nějakým způsobem zajištěný na vodítku, na postroji, na obojím možná pro jistotu, vemu v úvahu nějakou rozumnou tu denní dobu, tak já si myslím asi, že by měl být i nějakým způsobem jako dobře označený nebo identifikovatelný. No určitě, tak spousta lidí dneska nosí takový ty srdíčka, v kterým je třeba telefonní číslo na majitele. Určitě není od věci požádat při očkování, zvlášť, že to očkování proti vstekleně, jak by to ten veterinář měl dělat automaticky, aby přečetl čip. V poslední době dost lidí, zvlášť psů s průkazem původu, prostě se ptá, co dělat, když ten čip je nečitelný, když čip vymizí, že důvodu může být celá řada od špatné aplikace u štěněte, protože se pes popere a druhý pes, jak mu zmáčkne krk, tak mu ten čip překousne, může dojít i k tomu, že některý ten organismus je schopen ten čip jak si vyloučit, může dojít bohužel i k tomu, že ten čip nějakým způsobem vymizí, nebo že nereaguje na ten impuls té čtečky, tak určitě není od věci vědět, že ten můj pes má ten čip čitelný, protože když ho má čitelný a pak se někde ztratí, tak se s nás najde, pokud ovšem je zavedený v nějaké databázi, což je dneska veliký problém, protože těch databází je celá řada, chystá se sice jedna celostátní, měla by začít brzy fungovat, vést by jí měla komora veterinárních lékařů, ale jak to opravdu bude nebo nebude, se neví. A já mám bohužel tu praktickou zkušenost, protože mi tak
taky čipujeme, tak mám praktickou zkušenost, že prostě lidem dávám kartičku, kam se můžou zaevidovat sami a oni řeknou, my nechcem, to by nás někdo sledoval, my nechcem. Takže oni toho psa nechají načipovat, aby... Protože musí, že jo, protože to vychází ze zákona, ale protože ten pes není někde v nějaké databázi, on pokud budeme mluvit o hlavním městě Praze, tak pokud ten člověk chce mít nějakou slevu z poplatku, tak by si ho měl zaregistrovat aspoň v databáze toho hlavního města, ale dost často ani tohle to ty lidi nechtějí dělat. Pak je potká někdy nějaká městská policie, přečte čip a řekne, my ho tady nemáme. Jo, já jsem si ho půjčil od tchýně, já ho tady mám jenom na jeden den. Jo. Takže prostě ten pes stojí nějaké peníze, ty peníze znamenají i teda ty poplatky městské a ty peníze může znamenat i některá z těch databází, ale určitě je dobře, když už ho mám načipovaný, tak ho do té databáze dát. Aby byl dohledatelný. No a teďka, když si teda vezmeme tu situaci, že teda už teda přijde ta půlnoc, nebo vlastně to období kolem té půlnoci a teď teda všude se tak různě ozývají ty zvuky, nebo když je teda úplně neukočírujeme tu dobu, kdy jít ven, anebo když prostě ten pes má nějakou reakci na nějaký ten hluk i třeba v takovou tu hodinu, kdy to ještě nepředpokládáme, já nevím, jdeme ve dvě na procházku, aby se pejsek jako vyběhal, vyvenčil dostatečně a teďka ten pes vlastně se dostane do toho stresu nebo se bojí, tak vlastně jak by ten majitel měl postupovat, jako v tu chvíli pomůže třeba nějaké utěšování? Rozhodně by ten majitel neměl dávat najevo, že je něco špatně. Neby se měl tvářit, že je to všechno přeci úplně normální a je-li ten pes schopný si nechat odpoutat pozornost, tak mu třeba dát nějaký povel nebo já nevím, nechci říkat házet mu aport, protože to bych opustila do dítka a to asi v téhle té situaci není nejlepší. Ale prostě pochválit, říct pojď, prosím tě, se nic neděje a být úplně klidná, prostě někam povodejít a třeba mu řekni, sedni, lehni. Ale některý ten pes je opravdu tak strašně vyděšený, že je nejlepší obafnout a jít domů. No a teďka vy už jste to tady trošičku jakoby zmínila. Když teda budu vědět dopředu, budu mít už psa staršího, už jsem s ním nějaké ty silvestry zažila nebo takové podobné situace, tak jestli je vlastně možný se připravit jakoby prostřednictvím nějaké jakoby medikace na toho silvestra, jestli vůbec prostě kdy začít něco takového podávat, pokud si vzpomenu ten den v 8 hodin ráno, tak to už je možná pozdě. Ono záleží na přípravku. Rozhodně by vám měl poradit veterinář, který má toho pejska v péči, protože ho zná, ví, co mu může pomoci, ví, co mu může ublížit. A pak jsou přípravky, které, aby ta dostatečná hladina nastoupila, se začínají dávat třeba 2 nebo 3 dny před tím silvestrem. A pak jsou přípravky, které stačí dát třeba v poledne a večer to bude působit, nebo dát v poledne a na večer přidat, aby se ta dávka zesílila. Ale tohle to všechno by měl rozhodovat veterinární lékař. Rozhodně bych nedoporučovala jít někam do lékárny a nechat si tam radit, co by tomu mému psovi asi nejlíp pomohlo, protože vůbec nespochybňuji, že jako farmaceuti mají vynikající znalosti, ale většinou je nemývají z veterinární medicíny. A může se nám stát, že by ten pes dostal něco, co by nebylo úplně nejlepší. Takže na všechno bychom se měli připravit i na otázku Silvestra. A ono vlastně kam se vůbec obrátí, kdyby se stalo, že ten pes teda mi uteče, nedej bože, že si, by si to někdo přál, ale jako dobře, kam teda, kde hledat? Když se podíváte na stránky nadace zvířat, nadace na ochranu zvířat, tak tam je krásně popsáno, co dělat, když najdete psa, anebo co dělat, když vám pes uteče. Určitě se vyplatí kontaktovat nejbližší útulek. Určitě se vyplatí kontaktovat městskou a nebo i státní policii a určitě není od věci kontaktovat třeba i veterináře v okolí. Protože se může stát, že tam někdo přivede psa, já jsem ho našel, veterinář přečte čip a má napsáno, čí ten pejsek je. Takže to je zaregistrovaný. Pokud je zaregistrovaný, takže to se určitě vyplatí. A pokud je to pes s průkazem původu, není od věci asi informovat i chovatelský klub, protože mě poměrně často volají lidi, našli jsme border teriéra s číslem čipu takovým a takovým. Já jsem schopná dohledat aspoň chovatele, když je to chovný jedinec, tak i majitele. Většinou se to ale dělá tak, že i ať se tohleto stane v LabVetu, že nám někdo zavolá, nebo ať se mi to stane jako poradkyní chovu, tak já si vezmu na ty lidi kontakt a sama
oslovím toho majitele nebo chovatele toho psa, abych nedávala číslo na někoho, kdo třeba nechce, aby někdo druhý to jeho číslo dostal. Hmm. I bohužel tady platí GDPR, si budeme povídat. Je to tak, no. A když já vemu vůbec ty silvestrovské ohňostroje a podobné kratochvíle nás jakoby lidí, tak já se teda přiznám, já úplně nejsem toho zastáncem. Byla byste třeba i vy pro, kdyby se to nějakým způsobem omezilo, nebo já bych to zakázala prostě, no, že to nevím, někdo nedat všechno, nevím, co všechno lze zakázat, ale ona to není jenom otázka psů, ona je to otázka i zvířat přírodních žijících v přírodě. Ať jsou to ptáci, ať je to zvěř, jo, takže si nemyslím, že takové bujaré oslavy, jak si našim souputníkům zvířecím pomáhají, takže určitě omezit. Určitě omezit, aby nedocházelo prostě takovému rušení. A ona je to nakonec i otázka lidí, když to vezmete, máte miminko a pracně ho uspíte a teď to tam začne bouchat. Jo? To je, takže nejsem moc velký příznivce. Je pravda, protože vlastně ona i hospodářská zvířata, protože my třeba co bydlím já, tak sousedíme vlastně s jezdeckým areálem a tam vlastně... Pro koně je to tak. Pro koně bych řekla, že je to velice jakoby obecně stresový faktor, takže ono... Takže to určitě bych byla pro omezení. No, jestli se to dá úplně zakázat, nevím, ale určitě bych byla pro omezení. Já myslím, že jsme Silvestra probrali, ještě vás napadá něco? Ještě jedna věc. Mm-hmm. Mě napadá věc po Silvestru, aby jsme nebyli jenom takový smutný, jak se ty naše zvířata jak si bojí a jaká je to hrůza. Víte, Silvestr to jsou oslavy. Oslavy doma, oslavy v restauracích, oslavy leckdy přehnané. A když jdeme se svým psem na procházku na Nový rok, tak bychom měli přemýšlet jednak teda nad vyhozenými zbytky jídla, ale potom leckomu se udělá špatně. Uhum. A já vím, jak si mi jedna kamarádka stěžovala, měla Jack Russella a říkala, že s ním šla na procházku tam u nás někde a my bydlíme na kraji mezi Prahou a Šáreckým údolím, za námi začíná Šárecké údolí a ten pes tam občas zaběhl do nějakého křoví a co nesežral, v tom se vyválel a byly to lidské exkrementy a byly to také lidské zvratky. Víte, že naši psi jsou leckdy prasopsi, takže prosím často. Chápejme to, že leckomu po Silvestru může být špatně, že to nemusí zrovna zanechat jenom v místech, kde by to zanechávat musel a že našim psím se to bude enormně líbit a že strávit Nový rok koupáním psa, který páchne, nechci říkat jak, jako záchytka pomalu, takže to není úplně to nejlepší. Máte pravdu, ale možná se vlastně v té přírodě mohou nacházet i zbytky těch petard a možná třeba i nějaká nevybuchnutá ta pyrotechnika, to teda taky považuji asi jakoby za velmi nebezpečné, takže ono možná ještě 1., 2. a možná ještě i týden po tom Silvestru být teda velmi ve střehu, no. Je to tak. Pojďme to teda ukončit pozitivně a asi popřejeme, nebo vlastně co byste popřála čtenářům, posluchačům, vašim zákazníkům do toho nového roku 2023? Já bych jim popřála radost ze života, zdraví, aby čeká nás asi velká ekonomická krize, ale aby jsme se kvůli ní nezbavovali psů, protože ti nám přinesou do života radost. Přála bych si, aby chovatelé s možnou ekonomickou krizí počítali a kryli tehdy, když budou vědět, že mají na štěňátka odbyt, aby i štěňata s průkazem původu nekončila tam někde v nějakých množírnách anebo bůh ví jak. No a hlavně bych nám přála, aby jsme tady tuhletu strašnou dobu přežili v rámci možností v pohodě a v klidu a k tomu nám právě ten pes může pomoct. Já jsem včera poslouchala nějakého psychologa v televizi, jak říkal, co máme dělat a jak nemáme poslouchat špatné zprávy a máme si, když cítíme stres, máme si vybírat jenom ty pěkné věci a myslet na pěkné věci. Takže pokud pocítíte stres z politiky, z volby prezidenta nebo z boju na Ukrajině, prosím, vemte svého psa, běžte s ním na procházku, budete mít hned lepší náladu a možná potkáte lidi,
kteří budou mít stejné názory jako vy a uděláte s nimi pěkné odpoledne. Takže pes do našeho života patří a bude nám dělat radost. Takže s tím nelze než souhlasit. Já vám, přátelé, popřeju také do nového roku pravou nohou po boku vašeho psa nebo psů a těším se zase brzy naslyšenou. Naschledanou. Naschledanou.